Honzo, když se řekne Dana a Emil Zátopkovi, co se vám vybaví? Asi nejúspěšnější atletický pár, doufám, že se, ne, určitě se nepletu. Atletický pár, samozřejmě. Co říkáte na ten nápad spojit to jejich stoleté výročí od narození s tou dnešní akcí sportu jako Zátopkovi? No, je to úžasný, hlavně těch 100 let, je jako, to je strašně let, že jo. A dělá mi strašně dobře, že přijdu na ten atletický stadion a ty děti tady vidím sportovat, byť to počasí úplně není nejlepší. Ale a taky si myslím, že je strašně důležitý, protože přece jenom Emil a Dana Zátopkovi už není tak aktuální pro ty děti. Pro ty děti současnosti a je strašně hezký jim vštipovat, že tady byli a co všechno dokázali a třeba je to bude motivovat. Když vy jste s atletikou začínal, vnímal jste třeba jako vzory? A možná proto, že jsme se, samozřejmě jsem věděl, kdo to je Emil Zátopek a Dana Zátopková, ale samozřejmě minuli jsme se disciplínou. Ono, kdybych byl oštěpař, tak to asi vnímám úplně jinak, ale samozřejmě jsem to vnímal a vím, o koho šlo, takže tak.